Chat. Broadcast is live, nám to píše. Ping, live, hele, jedem. Vypadá to, že jo? Zatím nula, sledovanost nula. Počkej, to naskáče, hodně rychle. No jo, dostanou osobní úkoly, jestli nebudou rychle. Pozdní příchod znamená osobní úkol, 100 swingů, žádná výjimka. Jap, už tam máme. Ukazujou se Facebook komentáře v té apce, super. Jo, zdravím, vidíš je tam, jo, taky. Vojta zdraví z Brna, nazdar Vojto. Ahoj Vojto, Vojta Sedlák, to je náš známý cvičenec, už cvičím, pozdravujeme prvního Vojtu Sedláka, máme z té radost. Gabr, ahoj, kru, výborně, děkuju, ahoj Gabere, vidíš to. Hele, 17 lidí, hele, dáme jim pár minut, chvilku si ještě budeme povídat o něčem. Přesně, já to rozjedu, přivítám. Hele, vidíš to, jak jsem si začal pěstovat plnovous, jo. Už asi 2 měsíce si pěstuju plnovous, moc mi to nevyrostlo. Já jsem to holit přestal, když mi doktor řekl, že mi fousy stejně neporostou, že jo. Takže já takhle dvakrát lesknu a plnovous opadá. Jsi na tom podobně, hele, Petři, koukám. Já jsem jako omrzlý hovno, víš, vždycky, jako, protože mě to vůbec nikde jako neroste. Takže plnovous asi nikdy mít nebudu. Máme tam Ivana Rzunka Sifu. Sifu, zdravím. Ahoj, Ivane, rád tě vidím, kamaráde. Jeho učitel má parádní plnovous. Od Ivana, to je prostě klasika, jak má být. No, už nám to tam lítá. Ahoj, Ivan, ten má vous neuvěřitelný. Ivan, samozřejmě, to je Sifu, jak má být. Tak je to správné. Tak hele, myslím, že to můžeme rozjet. 55 lidí. Takže já moc zdravím všechny diváky, mě znáte všichni už a dneska jsem přivedl úžasného hosta, je to Pavel Macek, Sifu Pavel Macek s celým titulem. Pavel, já asi nechám to představení na tobě, Pavliku, ty řekneš nám, co máš za sebou, co jsi zač, protože já bych určitě na něco zapomněl a potom bych se styděl a musel bych se profackovat. Takže Pavliku, vítám tě. A řekni prosím tě lidem něco o sobě, děkuju. OK, super. Takže zdravím všechny. V první řadě bych chtěl poděkovat Kru za pozvání, je mi velkou ctí být hostem v jeho tréninku. Je to trénink Kru, takže já tady jenom ukážu pár svých věcí, které si myslím, že by pro vás mohly být přínosné pro trénink zdraví, síly, kondice, pro bojové umění a pro bojové sporty. Takže děkuju moc krát za pozvání, je mi velkou ctí. I mě. Prosím tě, řekni něco o sobě. Čím se zabýváš, čím se živíš, co jsi zač? Většinou se živím steakem a nějakou zeleninou a piju čaj. Moje pozadí, původně jsem studoval humanitní studia, filozofie, psychologie, proto jsem tak mazaný a chytrej, ale to, co dělám dlouhý léta, jsou čínská bojová umění. Mám školu, která se jmenuje Practical Hunkin, což je styl jihočínských bojových umění. Jak už název mojí školy napovídá, je hodně prakticky zaměřená, takže řešíme zdraví, řešíme sílu, řešíme kondici, sebeobranu, posilujeme, cvičíme sparing a tak dále. Kromě toho jsem dlouholetý velký fanda bojových sportů. Je to nejlepší, co se přihodilo světu bojových umění, tím, jak se otevřela prostě i taková další cesta, řekněme, nějakého zápasení ve stoje, takedowny, páky, škrcení a tak dále, tak prostě jsem byl nadšený a jsem velký fanda. Máme malý klub MMA pro začátečníky a hodně, hodně mě to baví. No a to je jeden můj obor, řekněme ty bojovky, ať už tradiční bojová umění a nebo mixed martial arts. No a můj druhý obor, mám školu síly a kondice, která se jmenuje KB5. Vysílám teď z místního KB5 gymu na Praze 3. Máme 7 dalších škol v České republice a na Slovensku. Zastupujeme světovou prestižní organizaci silového a kondičního tréninku, která se jmenuje Strong First. Za mnou vidíte parádní logo, což znamená, že síla je důležitá, jak všichni, co cvičíte, víte. Takže věnuju se posilování především s vlastní vahou, s kettlebell, s velkou činkou a všechny ty věci, které s tím souvisejí, což znamená zdraví a dechání a mobilita a flexibilita a tak dále. A právě z toho jsem si připravil pro vás dneska nějaký zajímací výsek.
Tak to je perfektní. Myslím, že jste se představil skvěle. Mezitím se nám přihlásilo skoro 100 lidí, to je úžasný. Takže Pavlíku. Naše kluci Pepu Vančuru a spoustu dalších, takže zdravím vás, dámy a pánové. Skvělý. To jsem rád, že se nepřipojili jenom lidi ode mě, ale i od tebe. To je krásný to spojení. Together. Tak to máme. V Číně se říká Moulam Yadga, což znamená bojový umění jsou jedna velká rodina. Jo? Takže člověk by měl cvičit u učitele a v určité škole, ale to neznamená, že by měl být takhle. Rozhlíží se okolo, má spoustu kamarádů z x různých stylů, se kterýma prostě vyměňuje zkušenosti. Jo? Takže super. A to je přesně to, o co mi šlo i tady v tom projektu mým. Nejenom teda poskytnout online tréninky svým lidem, ale právě začít si zvát hosty, jako seš ty, který přinesou nové lidi, přinesou nové poznatky a ukážou i těm mým lidem a stejně tak já můžu ukázat tvým lidem zase jiný pohled na tu věc nebo jiný přístup. Super. Takže myslím, že to můžeme rozjet. Rozcvičku, zahřátí teda uděláš ty. Já si potom vezmu zhruba na 15-20 minut nějakou techniku. Dneska jsem si připravil zase kombinaci boxerských úderů s loktama, který projedeme zase malinko potom mým, aby jsme se odrazili nebo vrátili zpátky do těch základů, který už jsem s lidma dělal v těch předchozích tréninkách. A ty potom si vezmeš na závěr, který bude delší samozřejmě, bude to dneska speciálně teda kondičně zaměřený podle indického zápasu, jsi říkal? Přesně tak, já jsem teď dělal poměrně dlouho výzkum na téma cvičení indického zápasu a připravil jsem na to téma nějaký program, takže udělám z toho takový výsek, který bude přínosný pro naše žáky, kteří můžou cvičit doma pro zlepšení kvality pohybu, pro zlepšení nějaký základní síly a kondice. A dáme k tomu takových pár takových hacků, takový drobný fígličky, který to vytuněj o několik levelů vejš. Výborně, tak jdeme na to. Samozřejmě, jo, tajný techniky. Super, jdeme na to. Super, OK. Tak, vás ještě jednou vítám. Udělejte si prostor na zemi kolem sebe, kde se budete moc chviličku válet. My začneme ze spoda, ze země a pomalu se pak dostaneme do postoje. Začneme jednoduššíma cvikama pomalu a pak přidáme trochu rychlejší cviky. Já vždycky nejdříve cvik vysvětlím a ukážu, takže se dívejte a potom ho odcvičíme spolu. Pak ukážu další cvik, opět dívejte se na instrukci a pak ho odcvičíme spolu. To, co budeme cvičit, je rozcvička ze systému, který se jmenuje Original Strength, původní síla, a navazuje na zlepšení a de facto obnovení kvality pohybu na určitý typ cvičení, který jsme cvičili všichni, když jsme byli malí děcka. Jo, začali jsme dýchat, když jsme se narodili, bylo to slyšet. A pak jsme začali přetáčet hlavu, pak jsme se začali převalovat po zemi, pak jsme se převalili ze zad na to bříško, pak jsme začali nějak si šahat po různý věci, přetáčet se, líst, až jsme se dostavili do postoje a rozeběhneme. Tam se dostaneme, potom si dáme nějaký ještě dynamický trošku stretching a pak je předám kru tobě, abys nás naučil, abys nám poladil nějaký boxerský kombat. Zní to dobře? Zní to skvěle. OK, pustíme se do toho. Fajn. Tak, číslo 1. Půjdete jenom na zem, položíte si ruce a položíte si na dlaně hlavu. Budete dýchat jemný nádech nosem, jemný výdech nosem. Pak je pauza. Jemný nádech nosem, jemný výdech nosem. Je to obnova bráničního dýchání. Snažte se cítit, jak se břicho vytlačí proti zemi. Půjdeme jenom chviličku, nechci, aby to bylo nuda, ale každopádně je to velmi, velmi důležitý cvik a super začátek. Takže půjdeme třeba jenom pár nádechů, výdechů. Pojďte se mnou, prosím. Fajn, lidněme se na předloktí. Normálně byste šli třeba minutu a možná díl. Zvednout se na předloktí a začneme kývat hlavou nahoru dolů. Nejprve pomalu a malý rozsah pohybu, ale pak chtějte zrychlit ten pohyb a udělat větší rozsah pohybu. OK. Představte si, že máte oči jako laser, Superman.
a chcete rozříznout zeď kolem dokola. Takže díváte se do strany, ale nehýbe se jenom hlava, ale hýbe se i zbytek těla. Takže větší a větší rozsah pohybu a rychleji. Fajn, přejdeme do kleku. Zatřít si ruce, udělat velký hrudník, vystrčit zadek a opět hlava nahoru dolů. Tenhle ten cvik neslouží jenom na rozhýbání krku, ale ostří takzvaný vestibulární systém. Budete mít lepší reakce, lepší reakční dobu, orientaci prostoru, což se pro bojovky hodí. A doleva, doprava. A vidíte, že hejbu i tělem. OK, fajn. Tak, přejdeme zpátky na předlokti. Půjdeme následovně, budeme se přetáčet na záda a zpátky na břicho, ovšem velmi speciálním způsobem. Nejprve předvedu, potom vysvětlím, pak vyzkoušíme spolu. Natáhnete ruce před sebe, zvednete hlavu, zvednete ruku a chcete si šáhnout směrem k nohám a přetočíte se na záda. Pak si zvednete ruku hlavu a přetočíte se na břicho. Finta je následovná, nesmíte použít nohy. Musíte použít jenom hlavu a jenom ruce. Jo? Takže budeme zvednout hlavu, zvednout ruku, šáhnout si k noze. A ono vás to přetočí. Když ne, tak to fixujte. Zvednout ruku, zvednout hlavu, šáhnout si k noze. A na druhou stranu. Hlava, ruka a přetočit. Hlava, ruka a přetočit. Na druhou stranu. Hlava, ruka, přetočit. Hlava, ruka, přetočit. Hlava, ruka, přetočit a ruka, hlava, přetočit. Pojďte trošičku rychlejš, všechny pohyby. Chceme nejprve začít pomalu a potom je dát rychleji. OK, to samé budeme teď s nohama. Když si zvednete nohu, budete se chtít kopnout do zadku a chcete si šáhnout směrem k rukám. A zase vás to přetočí. Zpátky koleno hrudi, natáhnou nohu nad hlavu a šáhnou si k rukám. Tentokrát nepoužívejte hlavu a ruce, jako kdyby tělo bylo ochrnutý od pasu nahoru a používáte jenom nohy. Takže ukážu ještě jednou. Noha a přetočit. Koleno hrudi, zvednou a přetočit. Tak, pojďte se mnou. Zvednou nohu, kopnou do zadku, přetočit. Natáhnou nohu, přetočit na břicho. Levá noha. A nebo pravá, je to jedno, prostě střídejte nohy. Druhá noha. OK, na břicho. Na záda. A zpátky. Protože už to umíme, budeme střídat na moje pokyny. No, já buď řeknu ruka, anebo noha. Tak, ruka. Noha, zpátky na břicho. Ruka. Noha. Noha. Ruka. Ruka. A noha. OK. Fajn. Přejdeme na všechny čtyři. Pokud by vás tlačili kolena krutama a tatami, tak tento má v pohodě. Já tady mám tvrdší podlahu, pokud by vás tlačili kolena, tak si je něči podložte. Opět velký hrudník a začneme takhle se hejbat dopředu, dozadu, rozhejbat kyčle. Ukážu to ze strany. Vidíte, že se hejbuje jenom v kyčlích. Neměli by být ohlý záda a neměli by se takhle hejbat. Chceme se teď soustředit jenom na kyčle. Takže hezky dopředu, dozadu. A jenom takováhle pumpovačka. Jakmile jdete pohyb dopředu, tak chtějte roztáhnout kolena od sebe. Roztáhnout kolena od sebe a natáhnout páteř. Takzvaná taktická žába. Velmi dobrý pro grappling. Přejdete na předloktí a to sami dopředu do zádu. Když jdete dopředu, roztáhnout kolena od sebe. Jdete dozadu, zatlačit zadek ke stěně a snažit se, ať se ty záda nehybou, ať se hejbete jenom v kyčlích.
OK, fajn. Půjdeme. Bostování. Ala, jsme máčka, takže nohy si dá, jak bych to ukázal, nohy si dá k zadku. Ucho kradlí, podívat se do strany, šáhnout si do strany. No, budeme jít na jednu stranu. Na jednu stranu. To, co je klíčový, dejte si nohy hodně k zadku, zdvihnout pičle co nejvíc, co to jde, a zadnout zadek, abychom chránili záda. A půjdeme. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Na druhou stranu. Jedna, dva, tři, čtyři a pět. No. Mostování z mountu, klasika, trap and roll, pak na tohle toto pěkně využijeme. Fajn. Přejdeme na všechny čtyři. Vyšpulit zadek, hlava nahoru a půjdeme takový ťapání dopředu. Kolena zatím budou na zemi. Půjdeme opačná ruka, opačná noha, opačná ruka, opačná noha, opačná ruka, opačná noha, opačná ruka, opačná noha. Zpátky. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Máme ve škole KV pět, tak půjdeme pět. Dopředu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Do zádu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. A dopředu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. OK. Nohy si dám na bříška prstů, zvednou kolena. Hlava ať je nahoru a to sami. Půjdeme do zádu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Dopředu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Zvednou hlavu hezky nahoru, nedupat jak slon, je to kočka. Jedna, dva, tři, musí to být hladný, čtyři, pět a dopředu. Jedna, dva, tři, čtyři a pět. Fajn, jsou pak náročnější varianty, já vás nebudu mučit, já jsem si pro vás připravil lehký trénink. OK, postavíme se nahoru a já půjdu dál. Budeme loket ke koleni, opačnej loket ke koleni. A snažte se zůstat rovně, takže nehrbice, kdyby to nešlo, tak si jenom flácněte takhle do kolene. No, takže buď senka, nebo loket ke koleni, zůstat rovně a zvihnout koleno, co nejlež. Fajn. Uvolni, teď klepa. Fajn. Vidíte, začali jsme ze země. Začali jsme přesně jako ty miminka. Ono se narodí a první, co se zapojí, je bránice, protože začne dejchat a začne hulákat. Doufejme, když ne, tak je potřeba plácnout přes prdel. A úchop, úchop. No, to, že děťátko prostě chytá ty prstíčky, tatínka, tak to ono ho nevidí ještě docela dost dlouho, ten zrak stojí na Pikachu, ale chce se držet prostě jako opička té srsti. Jo? Takže to jsou dva systémy, které se zapojujou. Proto cvičení bránice a cvičení úchopu, posilování úchopu jsou velmi důležitý. No a pak my vlastně pomocí pohybu hlavy, toho přetáčení, začínáme zapojovat ten střed těla. V disciplínách, ať silových nebo bojových, je důležité se naučit generovat sílu ze země s nohou a mít pevný ten střed. Jo, tak, aby jsme propojili nohy přes pevný střed do těch rukou. Nechceme izolovaně používat jenom prostě ty ručičky, potřebujeme s nohou přes pevněný trup až do těch kladiv. Fajn. Máme první rozcvičku, první část rozcvičku a dáme si teď jeden jednoduchý test, nebo jednoduchý, on není jednoduchý. Na základně testu budete mít nějakou výpovědní hodnotu. Já vám řeknu, že to stojí za Pikachu, jak na tom jste, s fyzičkou, a dám vám tipy, jak to zlepšit, a dám vám tipy, jak to zařadit do tréninku, který pak s váma půjde kru a se kterým pak budeme následovat. OK, pokyny budou následovné. Poslouchejte, prosím, podrobně, pečlivě. OK, postavíte se tak, jak normálně dýcháte, zavřete ústa a budete dýchat jenom nosem. Takže běžný nádech nosem, běžný výdech nosem, běžný nádech nosem, běžný výdech nosem.
Po výdechu, zatím to necvičte, jenom poslouchat instrukce, po běžném výdechu, bez jakéhokoliv rozdýchávání, si zacpete nos. Ne takhle, ale takhle. Jenom prostě chytnout. A začnete pochodovat. Jsme doma, karanténa, takže pochodovat na místě takovým ostřejším tempem. Budete počítat kroky, které ujdete na místě. A budete se jich snažit ujít co nejvíc. Už to bude těžký, už nohy žele, už tady cuká bránice, už se vám to nelíbí. Pokračovat, pokračovat. Chcete ujít co nejvíc kroků a počítáte kroky. Podívejte se, ještě jednou vysvětlím a předvedu. Takže, mám zavřená ústa. Dýchám jenom nosem. Není tam žádné rozdýchávání. Není tam žádný hlubší nádech ani hlubší výdech. Úplně běžné dýchání. Ústa zavřená. Nechám ústa zavřená. Sevřu si nos. Začnu pochodovat. Po výdechu, to je důležitý, je běžný nádech, běžný výdech. Po výdechu, to je důležitý, po výdechu si sevřu nos a začnu pochodovat na místě. 2, 3, 4, 5. Počítám v hlavě a jdu tolik kroků, kolik jsem schopný ujít. A prostě už to je těžký, furt pochoduju. Když už to nepůjde, pustím nos a asi se nadechnete nějakým takovýmhle způsobem. Každý změřte a napište do chatu, kolik jste měli. Teď už to děláme. Takže běžný nádech, běžný výdech, zacpat nos, musíte si chytnout nos a počítat. Chytnout nos, počítat kroky. Kolik jich ujdete se zadrženým dechem po výdechu. Jakmile budete mít, tak napište do komentářů, kolik jste měli kroků. Máme 30, Krumě 43, OK. Vás nepotěším, pánové, vás nepotěším. Ale dám vám metody, jak to zlepšit samozřejmě. Ve freedivingu se tomu říká cvičení ve výdechovce. Tím jsem nezasažen, doufám, že se od našeho společného kamaráda Dana naučím víc, co se týče potápění freedivingu. Tohle to je trošku něco jiného a trochu pro jiný účely. Fajn, OK, tak. To, co potřebujeme, už tam jsou čísla, fajn, fajn, zatím tam není žádný číslo, který by se mi líbilo. Furt je to bída. OK, pro zdraví, a teď se nebavíme o výkonu, potřebujeme 65 kroků a víc. To je pro zdraví. To znamená, neboucháte bojovky, chcete prostě být normální, zdravý člověk. Potřebujeme 65 kroků a víc. Pro bojovky potřebujeme 100 kroků a víc. Co tím vlastně měříme? Měříme tím toleranci organismu na oxid uhličitý. A my ten oxid uhličitý potřebujeme, protože když ho máme v těle dostatek, tak se předává kyslík z hemoglobinu, z krve, z těch červených krvenek, tak se předává do těla. To znamená, není to o tom, kolik se do sebe nadechnete, ale je to o tom, kolik toho, co se nadechnete, skutečně využijete. No? Takže my potřebujeme 65 kroků pro zdraví se dostat a pro bojovky, kdo obzvlášť soutěžíte, cvičíte ukru a aktivně zápasíte, vaším cílem je se dostat na 100 kroků a víc. No? A metody jsou docela jednoduché. Já pak, když tak do chatu hodím odkazy na nějaký materiály, články, které za chvíli vás předám kru, aby vás trochu pomůčil. První věc. Pro trénink, který půjdete s kru, budete dýchat tak, jak on řekne. Máte tam výdechy prostě tak, jak jste zvyklí, tak, jak normálně boucháte. Já vám každopádně změním způsob, jak jim dýchat v pauzách a jak využijeme ty odpočinkové intervaly. Protože pokud chodíte cvičit do Hanumanu, a doufám, že chodíte, a doufám, že podpoříte Hanuman, protože je teď zavřeno, takže kru bude tak laskav a poustne pak údaje bankovní na téma, jak podpořit gym, když je teď zavřený. Ať to není podpořím gym, až znovu otevře. Ne, vy ho musíte podpořit, aby nezavřel. Vy ho musíte podpořit teď. A když ne, tak si vás najdu. OK. Co dělat v pauzách? Řekněme, že my třeba v naší škole jsme amatéři,
jo, oproti tomu, co dělá Kru, tak my si to tam prostě pinkáme tak jako pro radost, že nás to baví. Máme, takže trénujeme na amatérský MMA zápasy. Trojminutový kola, minutová pauza. A takhle máme většinou nastavený timer. V pauzách vždycky, co chci, je následovný. Aby žáci cvičili uvolňovací cviky, který vás za chvíli naučím, a aby dechali jenom nosem. To znamená, skončí interval a vy máte teď tendence hyperventilovat, prostě zadejchat se. I když to je těžký, zavřít pusu, dejchat jenom nosem, poker face, i když to je těžký, jo, prostě nacvičit poker face a snažit se dejchat jenom nosem a sklidnit ten dech. Pokud ten interval byl opravdu náročný, tak si můžete dát pár hlubokých nádechů, výdechů, jenom pár a potom dejchat jenom nosem. Kru. Když je zlomený nos, tak co bys poradil těm klukům, nebo když má jakoby hodně krve v nose, tak to prodejchat aspoň přes jednu dírku, anebo můžou pusou? Hele, pokud je zlomený nos obecně, nenastalo to v zápasu, dát si ho dokupy. Je to jedna z nejlepších investic do zdraví. Opravdu domluvit si operaci a nechat si ten rypák dát dokupy. Já ho mám třikrát zlomený a jedna dírka ještě není úplně prostě ono. Dát si ho dokupy. Já 17krát. No, jak já jsem amatér, víš co. Já jsem vůbec, který se nechal tlouct. Dát si ho dokupy, pokud samozřejmě je zlomený nos v zápase, všichni víte, nevyfrkávat to prostě, protože pak to bude jenom horší. Takže tam to je tvůj píseček, to jim musíš poradit ty. Co se týče zápasu, my pak máme speciální předzápasovou rutinu na rozdechání, která vám dá zhruba 10 minut výhodu do zápasu. Zhruba 10 minut, což třeba pro amatéry je naprostá parádička. A co dělat mezi kolama? Nejdřív hyperventilace, pak takhle dejchat. Pokud je rozbitý rypák, nech následují tvoje rady. OK, postavme se prosím a až vás předám Kru, Kru s váma půjde nějaký bojovky a tohle chci, abyste dělali v pauzách. Číslo 1. Dýchat jenom nosem. Řekněme, že budete zadechaný, tak si dáte pár nádechů hlubokých i pusou. A to stačí. Potom zavřít pusu a dýchat jenom nosem. Sklidnit dech, poker face. A budete uvolňovat. Budete vyklepávat ruce ze strany na stranu. Budete vyklepávat ruce, jako kdyby byly mokrý. Chcete tu vodu setřát. Budete poskakovat nahoru dolů a třásat ramena. Sednete si ruce, vyklepete prdku, ravenci v nohavicích a pak freestyle, Conor McGregor. No, takže postavte se prosím a pojďte se mnou. Řekněme, že prostě jste dojeli něco, co jste šli z Kru a teď to bylo náročné, takže hulíte. Nejprve několik hlubokých nádechů, výdechů. Stačí zavřít pusu, dýchat pouze nosem a začít vyklepávat. Uvolňovat poker face, nebejt slečinka. Ruce, mokrý ruce, ramena, vyklepat, ravenci v nohavicích a pak freestyle, poskakovat. Poskakujete, uvolňujete, protože to uvolnění je jedna z klíčových věcí pro bojovky. Pro kondičku, pro fízu obecně, pro rychlost, pro výbušnost. Jakmile budete zatuhávat a prostě v rámci toho kola člověk jakoby zatuhne, je to blbý, když si to přenesete do dalšího kola. Takže my musíme kultivovat sílu. My musíme kultivovat sílu, rychlost, výbušnost, ale zároveň tu dovednost uvolnění. Takže vyklepávat na instrukce, na další techniku, kterou coach teď on zrovna vyučuje. No, takže ještě jednou, bim bam bum, skončilo kolo, hluboký nádech, hluboký výdech, nesmí se zatočit hlava, pak dýchat jenom nosem, uvolňovat, vyklepávat, sledovat instrukce, poker face, i když to je náročný. Kru, předávám ti je. Přesně tyhle ty věci vyučuju taky, ale ne tak detailně. Líbí se mi, že jsi potvrdil moje slova léta výuky, takže s tom mám obrovskou radost, že to slyšej konečně i ty moje mezuální od někoho jiného. Takže jdeme na nějakou bojovku, dáme si tak 20 minut nějakého boxování, kopání a potom se zase vrátíme zpátky k tobě, Pavliku. Jestli si dáš s náma boxování, budu samozřejmě rád.
Samozřejmě, sleduju tvoje lekce a učím se, opravuju si svoje chyby, takže samozřejmě se přidám. O, děkuji. Tak, začneme na zemi dneska v sedě. Sedneme si na zadek. Jestli chcete mít skrčený nohy, nebo takhle, nebo natažený, je úplně putna. Jo, takže já se jenom srovnám, aby jsem byl v závěru. Já mám dneska trošku jinak nastavenou kameru, takže se moc nevidím. Ale to není teda kamerou, ale to je tím, že jsem slepej. Tak, takhle. Tak, ruce si dáme někam k sobě do ponosu, do takového volného. A jdeme jenom jako přední direkt s tím, že se snažíme hlavně to druhé rameno utrhnout co nejvíc dozadu. Teď si v podstatě se nesoustředíme na ten úder, ale soustředíme se na to, aby to druhé rameno skočilo co nejvíc dozadu. Náš pohled je samozřejmě pořád dopředu na soupeře a ruka se snaží propnout úplně do dálky, jako kdybyste byli Saxána z toho filmu. Já tomu nechci říkat pohádka prostě, to z toho filmu. Tak, jdeme na to, počítám. A raz, dva, tři, s výdechem, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Výborně, druhá ruka. Nejdřív si dáme zkusmo, jenom jestli tam dobře sedíte v tom, a soustředíme se na to druhé rameno, to krátké rameno, chceme ho utrhnout co nejvíc dozadu. Připravit? Raz, dva, tři, s výdechem, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Výborně. Tak, klekneme si na jedno koleno. Zase já, protože jsem pravák, píšu pravou rukou, mám pravou ruku a pravou nohu vzadu. V boji ty gardy nestřídám, doporučuji je střídat, až když máte jeden gard dobře najetý, jinak ne. Zadní nohu, když se chci flákat, tak si ji položím na rád. Ale když chci trénovat, tak ji mám položenou jakoby tak, aby jsem se mohl plynule kdykoliv zvednout. Jo? Když to z toho nártu byste museli předávat tu nohu. Takže je lepší mít tam vzadu připravenou tu nohu na to zvednutí. Tak, jsme teda připraveni v tom svým gardu. Zase máme ty ruce poměrně volně před sebou. Nejsem ani v pevným dvojáku, ale ani nemám žádný úplně volný nějaký tajský postoj, taky ne. Spíš tak volně před sebou. Dejte spíš pozor na to, ať ty ruce nenosíte záměrně na hrudníku nebo u brady, to je nízko. Mělo by to být spíš takový, jako kdyby jsem se chtěl dívat dalekohledem. Jo? Protože potom je ten úhel přesně takový, že mám to ty ruce poměrně vysokým procentu chrání i hlavu. A jedeme to samé, co jsme měli teď, to znamená 10 direktů z přední ruky, kdy se soustředíme zase na to zadní rameno. Připravit? A jedeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Zadní ruka. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Výborně, postavíme se úplně nahoru. Skočím si do toho kru, teď je vždycky ten prostor na to cvičit ten dech a ty uvolňovačky, když kru vysvětluje další techniku. Omlouvám se, pokračuj prosím. Počkej, Pavlíku, počkej. Prosím tě, je mi tam vidět hlava nebo ne? Já se nevidím. Vypadáváš mi? Je mi vidět hlava. Vidíme se? Helen, jo, máš mi uřízlou oči. Když půjdeš trochu dopředu, tak to bude lepší. A nebo si naklon kameru. No, trochu zvednou kameru. Lepší, teď je to super. Tak jeden. Kontrola postoje. Prokleknu, zvednu, ukážu z boku, prokleknu, zvednu. Obě dvě chodidla směřují dopředu. Nevytáčejte zadní nohu ani sem, ani dovnitř. Nechte je rovně dopředu, tak jako když člověk normálně chodí a zastaví se v chůzi, tak byste měli boxovat. Ano? Tak,
zase nesoustředíme se na ten úder a soustředíme se na práci trupu, na práci toho ramene. Připravit? Přední ruka. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Moment. Bacha na to vytáčení té zadní nohy. Nevytáčejte tu patu ven, to už se ani v klasickém boxu neučí asi 15 let. Já hodně studuju takový ty špičkový boxery typu Mayweather, nebo Manny Pacquiao, nebo to je jedno, těch boxerů je spousta. Všimněte si při rychlosti těch kombinací, kdo z nich vytáčí nohu potom v tom boji. Téměř nikdy ji tam nevytáče. Ale v tréninku to uvidíte dělat. Nicméně teď chci, abyste se zaměřili tady na ten postoj. Jdeme na zadní direkt. Srovnat postoj, kontrola a soustředíme se na to rameno. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Kontrola. Výborně. Tak, úplně na pohodičku. Přední direkt, vrátím zpátky a hned jdu do předního loktu. Přední direkt, vrátím přední loket. Půjdu blíž ke kameře. Přední direkt, vrátím a strhnu tam ten přední loket. Ano, ten loket dělá takový oblouček, kdy se snažím přejít soupeřovou obranu. Nezapomínejte, v pauze mezi úderama dýcháme nosem, přesně jak to říkal Pavel. Jdeme na to, připravit. Přední direkt a přední loket. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Super, to samý zadní strana. Raz, dva, tři, čtyři, pět, nevytáčet zadní nohu, šest, sedm, osm, devět, deset. Výborně. Jdeme. Z přední ruky hák, vrátím a hnedka posílám z přední ruky loket ze spoda nahoru. Utrhnu ho úplně. Připravíme se. A jedem. Raz, hák, loket. Dva, hák, loket. Tři, hák, loket. Jedem dál. Čtyři, hák, loket. Pět, hák, loket. Nevytáčíme přední nohu, aby jsme se neodkryli proti low kicku nebo takedownu. Šest, hák, loket. Sedm, hák, loket. Osm, hák, loket. Devět, hák, loket. A deset, hák, loket. Výborně, jenom bych zdůraznil, pořád se soustředit na rotaci toho trupu u obou těch úderů. Ano, jdeme zadní ruku. Ukážu to z boku. Bouchnu ten hák, stáhnu zpátky a hnedka vypálím ten loket. Ale můj trup dělá pořád tenhle ten pohyb. Pořád se rotuje. Připravit? Raz, hák, loket. Dva, hák, loket. Tři, hák, loket. Čtyři, hák, loket. Pět, hák, loket. Šest, hák, loket. Sedm, hák, loket. Osm, hák, loket. Devět, hák, loket. A deset, hák, loket. Výborně. Tak. Já půjdu zase blíž. Přední ruka.
jde do zvedáku, zadní ruka, pardon, přední ruka jde do zvedáku, stáhne se zpátky a okamžitě tam posílám znova ten loket, co byl z boku, ten první. Takže zvedák a zatím tu loket. Je to pořád, ani ne tak vysloveně bojová kombinace, i když se hodně používá na to, aby jsme zastavili soupeře, který uhnul našemu úderu a snaží se nám jít do klinče, ale hlavně tím pracujeme s tou rotací toho trupu, kterou budeme potřebovat pro klasický boxování. Takže přední ruka zvedák, vrátí se zpátky a hnedka z toho jde boční loket z té samé ruky. Připravit? A jede. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. A hnedka jdeme druhou stranu. Připravit? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Výborně. Důležitý je interakce i tam mezi tím, kdy ty v té obraně já si ruce otevírám, abych zvýšil plochu, kterou se můžu chránit, proti tomu, když jdu do úderu a ta ruka je zavřená. Otevírám, zavírám, otevírám, zavírám. Zvlášť pro MMA, bacha na to, že třeba v amatérech se nesmí lokty používat. Takže teď trošičku jakoby předbíháme, nicméně říkám, může to být skvělý průpravný cvičení pro klasický box. Tak, jdeme na další. Zadní hák, přední hák a pokračuju do loktu z lotočky. Protože někteří z vás se připravují na amatérský MMA, nemusíte dělat loket z otočky, ale můžete dělat backfist, který se třeba v amatérském MMA může, nebo i v kickboxu. Takže zadní hák, přední noha překrok a buď do loktu, nebo do backfistu. Ukážu. Připravit. A jedem. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Stíháte to všichni? Dá se to stíhat? Pane kolego? Super, super, jenom zdůrazním, jakmile dokončíte vždycky sérii, dát si hluboký nádech, hluboký výdech, možná dva, možná tři, nesměla by se zatočit hlava, pak dejchat jenom nosem, poker face, hejbat se, uvolňovat a sledovat další instrukci crew. Výborně, jdeme na další. Tak. Ukážu to z boku. Přední, přední, chytnu hlavu, nadhodím ruku a zarazím svoji špičku lokte do své dlaně. Zase, symbolika je taková, budu blíž. Jo, takhle. Přední, přední, chytnu soupeřovou hlavu a držím ji za krk jakoby v klinči. Napřáhnu se dozadu a zarážím ten loket přímo dopředu. A tomu loktu Tajci v překladu říkají vlající ocas. Ano, takže ta ruka, takže ta ruka musí udělat takovou osmičku.
Úplně uvolněná, úplně vlající ruka. Síla loktů a vůbec i boxerských úderů je v první řadě v uvolněnosti, ano. Ty ruce musí být úplně uvolněný. Když boxujete, musí být uvolněný. Jediný, co je na nich zapnutý, je koneček, ta pěst. Ano, všechno je to jinak úplně uvolněné. A to samý u těch loktů. Všimněte si, jak já velmi často, když něco předvádím, tak mám tu ruku úplně otevřenou a uvolněnou. Ta síla je v té technice, v té rotaci toho trupu a v přesném zasažení konečkem toho loktu, tou špičkou. Tak, jdeme na to. Přední. Dvojtej. Raz, dva. Návšak do zadu a bum, do ruky. Protože ho držím za hlavu. Jeden. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Deset. Výborně, šlo vám to krásně, všechny jsem vás viděl. Bacha. Jedeme z přední ruky. Jenom takový rychlej, kratoučkej pohyb. Přední direkt a přední loket jde vnitřkem. Ukážu. Direkt. Bum. Jako kdybych ten úder chtěl poslat vedle soupeřový hlavy, zasahuju vnitřním loktem. Je to stejný, jako když jdu do nástupu na klinč. Chci to, já nemůžu najít kameru, pardon. Tak. Chci toho soupeře chytnout za hlavu. Ale on třeba se uhejbá. Tak já tu ruku pošlu, jenom pardon, zase nemůžu na kameru. Já tu ruku posílám dál, pořád ji mám mírně skrčenou a v tu chvíli, když se dostanu na tu uchopovou vzdálenost, tak teprve potom propínám tu ruku a zasahuju toho soupeře vlastně tou vnitřní stranou toho loktu z boku, většinou to sedne na sanici nebo na ucho, dá se tím protrhnout bubínek. Takže tohle je výborný úder, protože většina z nás chodí do toho nástupu klinčového, chodí přední rukou. Ano, a potom tam jdete do toho úderu těm vnitřní rukou. Je to takový velmi nebezpečný pohyb, který se dá velmi dobře nacvičit na pytli. Připravit? Raz. Dva. Tři. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, spadněte tam víc tělem do toho, devět, deset, výborně, teď jenom taková rychlovka, ať se trošičku zahřejeme, tři direkty a přední, zadní capák, přední capák. A jeden. Raz. Dva. Tři. Čtyři. Pět. Šest. Sedm. Osm. Devět. Tak, nezapomeňte pracovat přesně s tím dýcháním. Vidíte to na Pavlovi. Uvolnil si nos, vytřepává ruce, prdku, mravence v nohavicích. Schopný význam konverzaci. Skvělý, výborný. Tak, přidáme si další údery. Jdeme na to. Já se vždycky musím najít na té kameře, omlouvám se. Dlouhý zadní direkt, a já vám to ukážu jako ze předu. Já chci, aby byl dlouhý a vysoko vykročený, jako do dálky. A celý ten úder takhle přetočíme. Ua! Ua! Moje hlava přitom jde do strany. Ale
musíte tam mít připravenou ruku, protože tím, jak se vykláníte do strany, tak tam může přijít high kick. Ano, jestli tam budete mít ruku, jste v pohodě, protože tenhle ten úder jde se současným vykročením do strany mezi soupeřovy rukavice, které tam zůstávají. Takže mu to prolítne mezi. Ale pozor, my si zatím přidáme svůj kop ještě, takový to karatistický mabaši, protože já nechci ve vašich omezených prostorech vás nutit k protaženému kopu, ale jenom nápřah z kolene a švih. Paradoxně, není ta síla vždycky úplně rozhodující. Velmi často vyhrává jenom tenhle ten rychlej pleskanec, který můžete poslat nártem na břicho nebo na hlavu soupeře. Připravit? Ukážu. Stojím. Teď se nevidím, pardon. Dlouhý zadní výdech, vrátím. Bam! Dlouhý zadní výdech, vrátím. Bam! Dlouhý zadní výdech, vrátím. Bam! Připravit? A jeden. Raz! Ne! Ne! Dva! Ne! Mech! Tři! Mech! Mech! Nezapomeňte se vyklonit tuto direktu. Čtyři! Mech! Mech! Nekruťte to zadní nohou na té špice. Pět! Mech! Mech! Šest! Mech! Mech! Sedm! Mech! Mech! Ne, je to zadní ruka a zadní noha. Zadní ruka a zadní noha. Osm! Ano, a stabilita, udržet balanc. 9. A 10. Výborně. Ukážu. Přední ruky jdu. Klasický direkt zase. Uhnu se na tu stranu, jak kam jsme uhejvali teď, a vrátím se s předním zvedákem. Přední direkt, uhnu, přední zvedák. Může to vypadat, že tam není koncepce v tom, co po vás chci dneska, ale úplně přesně vím, kam vás vedu. Nebojte se toho. Připravíme se, přední direkt, uhyb k přední noze a přední zvedák. A jeden. Raz. Dva. Štítová ruka, nezapomeňte ji na hlavě. Tři. Čtyři. Pět. 6. 7. Ten uhyb možná trošku víc do strany. 8. Víc si nabijeme tu ruku, ano. 9. A 10. Výborně, paráda. Nezapomínejte dýchat, uvolňovat každou část těla. Přesně tak, jak se to dneska učíme, ať to má pořádný dopad. Doufám, že se dobře bavíte, já se bavím skvěle, takhle jsem se nespotil, už ani nepamatuju. Tak. Kop zvaný nůžky. Ukážu vám průpravné cvičení, který můžete cvičit kdykoliv doma a potom už ho budete jenom zvedat vejš a vejš. Protože na nůžkách, když to vidím kolikrát, když vedu tréninky, a to nejenom u sebe v klubu, ale i jinde na seminářích, tak vidím, že někdo s tím má jakoby hrozný problém. A je to strašně jednoduchý, protože je to vlastně jenom když skáčete přes překážku tam a zpátky, ukážu to úplně jednoduše. Pavlíku, je vidět ta lapa na zemi? Vidím, možná pojď trošku do svýho leva. Já tam mám Hanuman Gym Praha, takže teď je vidět. Jo, ok, dobrý, super. A teď, zůstaň tam, prosím, jestli je vidět tenhle ten pohyb, jo? Yep, all good. Ano. Yep. Jedna noha vás vynese do vzduchu a ta druhá kope. Bam! Ano, tato noha mě vynese do vzduchu a tato kope. Tato noha mě vynese do vzduchu, chci překročit,
Ale tato ta bude kopat. Je to jasný? Yes, sir. Tak jdeme na to. Moment. Jestli máte nějakou překážku, kterou si můžete dát na zem, já jsem si tam dal lapu, ale jestli nemáte lapu, můžete použít cokoliv. Můžete použít sandálu, skákat přes sandálu. Jo, cokoliv, přes co se dá překročit, jenom pro ten pocit. Protože spousta lidí má velký problém s tím si tam představit jakoby natažený provázek. Ano? Kdo jste vyrůstali ještě v parku na řezvaný guma, takový to skákání na gumě? Já dneska už to nikde nevidím venku, ale to není hra jenom pro holky, to je pro bojovníky výborná věc na koordinaci nohou. To bych normálně zavedl na tréninku spolu se švihadlem jako výborný cvik. Jdeme na to, připravíme se a budeme skákat s tím, že vaše dlaně budou sloužit jako lapa pro tu druhou nohu, kterou budete přesně do toho sypat. Ano, já myslím, že se komu budu dívat zrovna. A jdeme připravit a jedeme. Raz. Skvělý. A na dva zpátek. Dva. Tři. Skvělý. Čtyři. A zkusíme skákat vejš. Pět. Skvělý. Šest. Sedm. Osm. Devět. A deset. Výborně, to bylo krásný. A teď? Půjdeme do třepu tady při tom nácviku. A jenom vyskočím nahoru. A je jedno, na který jsem straně. Udělám dřep a při tom výskoku tam vypálím to koleno. Ano, anebo se jenom otočím na druhou stranu, výskok a vypálím to koleno. Tuhle tu techniku třeba používá Mahmud Muradov. Jestli se dívá, ahoj Machu. A samozřejmě na to musíte mít dynamiku v těch nohách a s tou dynamikou nám potom Pavel určitě ještě poradí, jak to udělat. Já jsem tuhle tu dynamiku honil tím, že jsem tohle pořád skákal na měkký podložce, to znamená často v bahně venku. To mi hodně pomáhalo, nebo se zátěžima na nohách, to mi taky pomáhalo, ale prostě toho musíte nakopat strašný kvanta, aby vám to lítalo. To si řekneme teda ještě potom při sklidnění. Jdeme na to. Jdou do dřepu. Kolena jsou široko od sebe. Jo, není to žádný rovný dřep. Vyskočím nahoru a v nejvyšším bodě kopu. Raz. Dva. Tři. Čtyři, pět, uvolníme nohy, otočíme se na druhou stranu a jedeme. Raz, dva, tři a dejte tam ten švih. Čtyři, pět, výborně. A teď zkusíme to samé, ale z postoje, který bude stát normálně, jenom se lehoučce stlačíte dolů, jenom jako kdybyste stlačili míč malinko dolů. To znamená, neuděláme dřep až dolů, a jenom takový lehoučký zhoupnutí. Zkusím ukázat. Jdeme na to. Přední noha zase. A jedeme. Raz. Dva. A dynamicky tou nohou švihneme nahoru. Tři. Čtyři. Pět. Výborně. Otočíme si postoj. A jeden. Raz. Dva. Tři. Čtyři. A pět.
Skvělý. Tak. A teď už úplný závěr, protože jsem slíbil panu kolegovi, že vás moc neunavím a už to možná trošku přeháním, ale úplný závěr budou boxerské kombinace. Teď o nich budu mluvit. Já začnu třeba přední direkt. A vy si jedete sami přední direkt. Bim, bim. A já řeknu, přidáme zadní direkt. A vy pojedete raz, dva, raz, dva. A já řeknu, přidáme přední hák. A pořád vám to kombo budu navazovat, abyste se dostali třeba do nějakých 10 úderový kombinace. Jo? Vůbec žádnou sílu tam nedávejte, ani rychlost. Jenom nechte tu svalovou paměť, aby pracovala za vás. Tak já si tady k tomu takhle srovnám líp. Ano, dneska dělám propagaci jednomu z lidí, který mi hrozně pomáhá. A je to spodní prádlo funkční Scutum Wear, česká značka. Podívejte se na to, HQH Shop. Určitě neprohloupíte. Tak, jeden, přední direkt. Přidáme zadní direkt. Přidáme za přední hák. Přidáme zadní direkt. Direkt, direkt, hák, direkt. Přidáme přední zvedák. Přidáme zadní hák. Přidáme přední hák. Je to už 8 úderů. To dáte. Výborně. Přidáme zadní direkt. Výborně. A jedem. Přidáme poslední přední direkt. A zkusíme to zrychlit. Dobrý, stačí. Tak, co tím chci říct? Tímhletím způsobem, minule, když jsme tady měli jako hosta Ondřeje z Pejbla Hutníka, tak vám dávalo dlouhý kombinace a spousta z vás jste měli velký problém tu kombinaci zvládnout. Stačí si ji rozdělit, jako když jste se jako děti učili ve škole básničku, která byla dlouhá. Já si pamatuju, jak jsem se učil Toman a lesní pana, a to bylo přesně ono, prostě musel jsem se to učit nejdřív po větách. Potom jsem to rozšířil na verše a potom už jsem se učil jednotlivý ty sloky. A boxerský kombinace, to je úplně to samý. Ano, vždycky to jde dohromady nějakým uvolněným přirozeným způsobem. Direkt, direkt, hák, jasně. Zvedák, hák, direkt, jasně. Jo, jsou to ty jednotlivý verše, které do sebe krásně zapadají rytmicky. A i když se tam jedna ruka opakuje, stačí v tom najít ten rytmus. Pa pa pam, pa pam, pa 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 pam, pa pam, pa pam. Krásně vám to do toho zapadne. Takže to je dnešních bojovek ode mě všechno a pokračujeme dál s posilováním s mistrem Pavlem Mackem. Předávám ti slovo, kamaráde.
Děkuji, Kru, za lekci, bylo to super, vím, že mám na spoustě věcí co pracovat a navíc díky tomu, že já jsem na kameře, tak jsem od tebe dostal soukromku takhle online, to je parádička. Podívejte se na to, no, minulej, předminulej týden, online koncert Dana Landy na kytaru, akustika, super. Pak jsem byl na tréninku u Kru na live, prostě na Facebooku, parádička. U Ivana Rzonka, Wing Chun, jeden z nejlepších učitel čínských bojových umění v Česku. Účastnil jsem se jeho lekce, parádička, takže víc se přece máme skvěle, ne, v rámci možností. Já mám dojem, že mám ten, ta karanténa spíš prospívá teďkon, aspoň v mezilidských vztazích. No. Je to krize? Ne, já myslím, že to je příležitost, aby jsme ukázali, za co stojíme a že při sobě držíme a že ať se bude dít, co se bude dít, takže to prostě zvládneme, když to zvládneme spolu. All right, cvičo, trošku vás uvolním po tý, co vám Kru dal trochu čočku, takže pojďte prosím se mnou. Hluboký nádech, hluboký výdech. Hluboký nádech, hluboký výdech. Hluboký nádech, hluboký výdech. Dáme si tu vyklepávačku. Dejchat jenom nosem, takže review. Vyklepat nejdřív ruce, potom mokrý ruce. Můžete střídat, jestli tam úplně lehce, ale takhle stínovat boxerský ramena, jenom poskakovat nahoru dolů, všechno uvolnit. Pračka, vrti prdka ze strany na stranu, pravenci v nohavicích a pak freestyle. Dýchat pouze nosem. Fajn. Já tomu mám ještě jeden cvik z předklonu. Vyklepat ramena. Super, super. To používáme hodně pro box. Vyklepat ramena z předklonu je výborná věc. Super, super. Díky za tip, Kru. All right. Půjdeme následovně. Podíváme se na velmi jednoduchý silový trénink. Já jsem teď poslední léta dělal výzkum metod posilování především v čínských bojových umění a v indických bojových umění. A vy z vás, co se tomu léta věnujete, tak víte, že v indickém zápase jsou dva populární cviky, které se jmenují dant a betak, což je klik a je to dřep. Ovšem takový specifický varianty. My vynecháme ten dřep, podíváme se jenom na klik a já vám ukážu tři různé varianty. Takže nejprve vždycky ukážu, potom si to vyzkoušíte, přidám k tomu nějaký tipy, ukážu variantu číslo 2, ukážu variantu číslo 3 a pak vám řeknu, jakým způsobem to zařadit do tréninku. Obecně, a tohle to je důležitá věc, kterou je potřeba si zapamatovat, je silový trénink, je kondiční trénink, někde se mixujou, většinou se rozcházejí. Takže to, co já dělám rád, je s klukama, který bouchají bojovky, pracuju čistě na síle, prostě silový trénink. S vlastní váhou, s kettlebell, s velkou činkou, málo opakování, relativně těžké váhy. Jejich kondiční trénink bude běžecký trénink, ověřený prostě staletíma. A jejich trénink bojový umění, když zařadějí správný dechání, tak jak jsem vás teď naučil. Tohle, co vás budu učit, tak cvičili indický zápasníci z několika důvodů. Učili se tam v silovém cviku paradoxně uvolnit, takže tadyhle je důležitější ten rytmus uvolnění, je extrémně důležitý dýchání, je extrémně důležitý tempo a rychlost. Všechno vysvětlím. A je to cvik, který je velmi přínosný pro rozvoj pohybových kvalit, protože spousta lidí, spousta bojovníků i profíků bouchá s přilepenou židlí na zadku. Prostě takhle. A my potřebujeme tu kyčelní extenzi jak pro ty údery, pro kopy a pro sproly a další věci. Takže ta varianta kliku, kterou vás naučím, tak nejenom, že vás posílí, ale zároveň vás vystrečuje. A když zařadíte specifické dechové metody, tak vám i zlepší fyzičku bez toho, aniž by to byl prostě nějaký extra záhu. Obecně na fyzičku platí v zásadě takové dvě metody. První z nich je učit se trénovat to zakyselení. Já jsem línej. Já jsem čajíčkář, takže já radši využívám metody, které vytváří v těle míň toho zakyselení. Jo? A pak ho nemusím tolik prostě tolerovat. Jo? Takže taková intelektuální metoda. OK, podíváme se na ty kliky. První variantu my si rozdělíme do tří. Ruce si dá do čtyř pohybu. Dáme si ruce zhruba na šířku ramen, prsty ať ukazují dopředu a lokty budou ukazovat dovnitř. Nechceme, aby nám lokty ustřelovaly ven, chceme je takhle zašroubovat dovnitř. Nohy si dáte o něco víc než na šířku ramen a vyšpulíte zadek do zádu.
podíváte se na nohy. Takže zadek do stropu, ruce natlačit do země a podívat se na nohy. To je pozice číslo 1. Pozice číslo 2, půjdete do prkna. Neprohejbat se tam jak hladová kráva, podsadit zadek, propnou nohy, hlava se dívá, očima se dívejte mezi ruce. To je pozice číslo 2. Pozice číslo 3, půjdete dolů do spodní pozice kliku a pozice číslo 4, prohnete se v zádech a hlavně v kyčlích. Chcete přitlačit kyčle na zem. Takže znovu 1, 2, 3, 4. Jedna, tady bude výdech. Tady bude zadržený dech. Tady je stále zadržený dech a tady nádech nosem. Výdech. Budeme používat pouze nos. Vydechneme nosem. Nic. Dolu. Nádech. OK. Několik detailů. V první řadě. Snažte se vyhnout těm loktům sem. Docvičíte MMA, tak víte, že je páka, která se jmenuje Kimura. A vy, když budete takovejhle kliků, prostě já nevím, 100, tak si dáváte 10 mini Kimur. Tohle to není pozice, která pro to rameno je úplně optimální, takže my chceme mít zašroubovaný ty ruce dolů, aby jsme použili i prsa, i křídla. Pro některý z vás to bude náročný, protože máte slabý tricepsy. Tak máte příležitost, jak je posílit. Druhá věc. Snažíme se v téhle části cviku položit paty na zem, abychom vystrečovali lejtka a hamstringy. Hrudní protlačit k zemi a abychom pracovali na krku, podívat se na nohy. Tadyhle v té pozici být hezky, já si musím popolit, se nejde vidět v kameře, podsadit zadek, mít pevně zadek, protlačit ruce zem a hlava je v neutrální pozici. Nedívá se ani nahoru, ani dolů. Tady se dívá mezi nohy, tady se dívá mezi ruce. Spustit se dolů tím, že tam v zásadě ten pohyb pustíte, protože my chceme dělat tady hodně pro zdraví kloubu. Takže nevyužíváme tam jiné metody, které používáme třeba pro kliky na jedné ruce. Jenom se tam spustit a teďkon zatnout zadek a chtít natáhnout páteř a podívat se do stropu. Pojďte prosím se mnou pár opakování. 1, zadek nahoru. 2, prkno. 3, dolů. 4, prohno. 1, zadek do stropu. 2, prkno. 3, zemi. 4, prohno. 1, 2, 3, 4. A pak je to krásný rytmický cvik. Najdu na počítání celý cvik, takže půjdeme 1, 2, 3 a 4. Ta pauza většinou bývá tady. Zápasníci vždycky se zastavili v té horní pozici, aby víc vystrečovali ten takzvaný posteriorní řetězec. Některý z vás si řeknou, jednoduchý, Great Gama, slavný zápasník, který asi 51 let neprohrál jediný zápas, byl pekelně namáklej, těch cvičil 1000 denně, těchto těch kliků a možná i víc, cvičil je se zátěží a cvičil spoustu jiných věcí. V indickém zápase se třeba motykou okopávalo pole, měli takový kamenný kotouček, který si dávali na krk, takže oni taky cvičili s činkama. Ale tohle to je vynikající pro zdraví, pro stretching a když tam správně dýcháte, to znamená dýcháte jenom nosem a zastavíte ten set, když byste se zadechali, tak pracujete na zlepšení fyzičky. Takže postavit, vyklepat, uvolnit a pak vyšla další série. Dávám náročnější variantu, když si řeknete easy, jo? Můžeme si to trochu stížit. Sledujte, teď jsme šli na 4 doby, teď půjdeme na 3 doby. Půjdeme. Tak kameře, OK. 1, zadek do zádu. 2, lokty téměř položit na zem a prohnout se do zádu. To je 2. A pak půjdeme 3. Takže tohle to je jedna pozice, druhá pozice a vrátíme se zpátky. Takže hop. A vrátíme zpátky. Zadek do zádu, prohnutí. A opět zadek do zádu. Tady to bude výdech. Když se prohýbáme, bude nádech. Takže nádech. Výdech. Nádech. Výdech.
Bacha na ty lokty, vidím vás, ustřelujou vám ven a pak i direkty budete bouchat takhle. Jo? Hák je hák a je z rotace těla. Direkt, ten loket, jo, nesmí ustřelit takhle, pokud nejdete overhand a nebo nejdete hák. Posílíte tricepsy, což je jeden z hlavních extenzorů, protáhnete zadní stranu těla, protáhnete přední stranu těla pro scrolly. Jo? Takže zápasnicky je to velmi, velmi důležitý cvik. No jo, a někdo z diváků si říká, to je lehký, cvičíte ukru, máte ukrutnou frízu, takže vám dám ještě těžší variantu. Jo? My teďkon půjdeme následovně. Tahle pozice je stejná, ale teď, když půjdete zpátky, tak jenom pustíte po zpátku film. Lokty téměř na zem a do zádu se zvednou. Takže nádech, výdech. Nádech, výjde. Tahle varianta posílí vlastně ty ruce i v úhlu, který pak je nejtypičtější pro údery. Takže má jeden z nejlepších přenosů pak do úderových sportů, protože tak, jak jsme bouchali skru, tak neboucháte takhle, ale boucháte tady. No, a to je přesně ten pohyb, když jdeme dozadu. Zopakuju. Varianta číslo 1, varianta číslo 2, varianta číslo 3. Jednička. Zadek dozadu. Prkno. Dolů klik. Protáhno. Zadek dozadu. Prkno. Dolů klik. Protáhno. Varianta číslo 2. Přeskočíme prkno. Zadek dozadu. Projdeme dopředu a znovu zadek dozadu, projdeme dopředu. Varianta číslo 3. Zadek dozadu, projdeme dopředu a vracíme se po stejné cestě dozadu. Projdeme dopředu, vracíme se po stejné cestě dozadu. Fajn. Postavte se prosím, uvolníme a pak vysvětlím, jak to cvičit. Takže pár výdechů. Poker face, zavřít pusu, by nebyly žádný hloupý dotazy. Dýchat jenom nosem, vyklepávání ramen a uvolnit. OK, fajn. Ideálně silový trénink si dát mimo svůj trénink bojových umění. Obzvlášť pokud se na bojovkách učíte něco, co je technicky náročnějšího, anebo chcete rozvíjet výbušnou sílu, tak musíte být čerství. Nemůžete být unavený prostě. Jinak to ten mozek neveme a jinak to tělo neveme. Takže chcete být čerství. Ideálně si to dát mimo, dvoufázově. Proč vás učím tenhle klik? Kdo nemá doma podlahu? Zvedněte ruku, napište do komentářů. Kdo nemá doma podlahu? Všichni mají doma podlahu, všichni můžete cvičit, takže žádný výmluvy. No a až dáte od varianty číslo 1 100 opakování v kuse, super, přejděte na variantu číslo 2. Až dáte od dvojky 100 opakování, paráda, power to you, přejděte na trojku. No a pokud by byla i trojka pro vás jednoduchá, tak pro účely, řekněme, praktické sebeobrany nebo další síly, můžete přejít na prsty a cvičit to na prstech. Tyhle ty cviky jsou velmi populární v čínských bojových uměních a v indických bojových uměních. Dám vám ale tip, jak to cvičit. A bude to trošku jinak, než se toho často cvičí. V první řadě, když budete odpočatý, vyberete si jednu z těch progresí a já doporučuji začít u té jedničky a změříte si maximum, kolik jich jste schopný dát s pěknou technikou. A až už nebudete moc a technika by se začala hroutit, tak je 100. Zapíšete si číslíčko. Řekněme, že to bude 29. No, plácnu. 29 je mezi 20 a 30. Což znamená, že budete po třech. Pokud byste měli max mezi jedním a dvěma, budete cvičit žebříky po jedný. Teda mezi jednou a deseti. Pokud 10-20, tak po dvou. Pokud 10, mezi 10-30, po třech a tak dále. Když tak si to pak pustíte ze záznamu. My jsme měli mezi 20-30, takže půjdeme žebříky po třech. Žebřík znamená následovně. Udělám 3 opakování a pak si odpočinu. Udělám 6 opakování, pak si odpočinu. Udělám 9 opakování, pak si odpočinu.
Už to bylo docela těžký, technika byla ještě fajn, ale už jsem začal zpomalovat. Už to nemělo tempo, nemělo to rytmus a začíná jsem trochu hulit. Začnu od nejnižší příčky, opět 3, takže budu 3, 6, 9, 3, 6, 9, 3, 6, 9. Už i devítky jsou těžší, tak budu jenom 3, 6, 3, 6, 3, 6. Už i šestky jsou těžký, tak budu jenom 3, jenom 3, jenom 3. No a zase už to není ono, konec, stačí. To, co je důležitý, a tohle to jsou ukazatele. Technika musí zůstat stejná, rytmus musí zůstat stejný, tempo musí zůstat stejný, dech musí zůstat stejný. No? A v pauzách vždycky uvolňujeme. Ideálně je si představit, že to cvičíte třeba s kamarádem, anebo to cvičit s kamarádem. Ty uděláš 3 kliky, já udělám 3 kliky. On udělá 6, já udělám 6. A takhle, takhle se střídáme. 10-15 minut, anebo do té doby, dokud to půjde. Osobně bych doporučil tak 3x týdně. No? A uvidíte, jak se pekelně zlepšíte a jak se vám zlepší kvalita pohybu, protože vystrečujete zadní stranu, přední stranu, posílíte ruce, trošku tady něco napachujete, budete mít takový bicíře jako já a uvidíte, že to bude mít hlavně přenos do bojovek. OK, řekněme, že jsme si měřili první tu variantu, tu nejjednodušší, a řekněme, že jsme měli 16, protože jsme byli super přísní, tak jsme chtěli fakt pěkný opakování. Což znamená, je to mezi 10 a 20, půjdeme šebříky po dvou. Půjdeme společně. Takže připravit, půjdeme dvě opakování. Zadek do zádu, klik, hop, to je jedna. Dva. Pak se postavit, teď budete vy dva opakování. Takže jeden klik, zůstat zadek do zádu, druhý klik a opět zadek do zádu. Fajn, teď vy budete odpočívat, já půjdu 4. Takže jedna, dva, tři, čtyři. Fajn, teď vy, 4 opakování. A musí být pěkný, lokty dovnitř a stále dýchat. Stále si musíte udržet rytmus a správný dechový rytmus, stejnou rychlost cviku. Jakmile to bude tohle, ještě dám další. Ne, no, pro běžný cvičení ne. Pro takzvaný peaking před zápasem, ano. Tam prostě se ta intenzita tréninku zvětšuje a vy si potřebujete sáhnout na to, jaký to být. Je být zadechaný, hulit, zakyselit se. Ale v běžném tréninku není to dobrý pro zdraví, není to dobrý pro rozvoj síly, není to dobrý pro rozvoj rychlosti. OK, zakecal jsem to 6. To bude poslední, jenom aby jsme měli ukázku. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pojďte poslední 6 kliků a uzavřeme to, protože nás čas honí. Máme 7 minut. Je tam dotaz z publiku, jestli by si ukázal ještě nějaký cvik na břicho. Protože v těch bojovkách my ty břicha hodně cvičíme, ty určitě taky. Tak jestli můžeš ještě ukázat nějaký cvik na břicho. Děkuju. Příště, přátelé. No, obecně cviky pro břicho jsou takový, který to břicho primárně necvičí. Podívejte se na páteř, že to je jako kreditní karta plastová a vy, když ji cvičíte standardníma lexedama s klapovačkama, tak ta plastová karta se ohejbá. Co se s ní stane, když ji xkrát ohnete? Zlomí se. Spousta lidí to netolerují, ty jejich záda, a zraní si záda. Takže to, co my cvičíme na břicho, jsou všechny cviky, které cvičíme s kettlebell, které cvičíme s činkou, které cvičíme s vlastní váhou, protože to břicho nám spojuje nohy a ruce. Podívejte se třeba na tohle. Tohle to je cvik na břicho. No. Klik na jedné ruce, je cvik na břicho, protože když nebudu mít břicho pevné, tak se, no, jsou specifické cviky, kterým bychom se mohli věnovat, jako jsou třeba přednosy na hrazdě a opět striktní, bez žádného houpání, a nebo takzvaný hardstyle sit-up, což je varianta lexedu, kde vám zlepším opakování ze 100 na 1. I lidi, kteří si myslí, že jsou silní na břicho, tak jsou schopní udělat možná jedno opakování a spíš ne. Je to docela náročný.
Samozřejmě máme plank, standardní cvik, který se cvičí prkno, ale cvičíme opět variantu, která je výrazně náročnější, takzvaný hardstyle plank. Dají se cvičit s gymnastickým míčem, velmi zajímavý cviky, podíváme se na to někdy příště, přátelé. No, by to bylo na deal, to, co osobně doporučuju. Pokud chcete vysekaný břicho, tak to je otázka pro kuchyň, a ne pro cvičení. No, ve cvičení se získává síla, kondice a učíte se líp bouchat boxerský komba. Kalorie se nepálej, kalorie se konzumujou. A pokud chcete mít vysekaný břicho, tak je to se dělá u jídelního stolu. Silný břicho se dělá v tělocvičně, ideální kombo, který já bych doporučil, kettlebell swing a kettlebell get up, máte vystaráno na hodně, hodně dlouho, a když budete chtít specificky posílit břicho, zápasníci potřebují i tlustší tu stěnu břišní, potřebují hypertrofii těch břišních svalů, aby byli schopni víc pojmout ty údery, tak jsou na to jiný specifický cviky, které jsou bezpečný pro páteř. No. Kdo schybujete, tak velmi jednoduché, a vaše páteř to dá, velmi jednoduché, cvik na břicho je udělat vždycky schyb a nahoře se skulit do klubíčka a pomalu se rozbalit. No, a tímhletím způsobem, to se třeba pro zápasníky hodně, hodně cvičí. No. Břicho, cvičte celé tělo a ono to břicho se postará samo o sebe, pokud to tam správně budete používat. Cviky, co jste šli z kru, bouchání do pytle prostě, to jsou parádní cviky na břicho, protože v okamžiku toho dopadu se to prostě musí spevnit. OK. Máme, jak na to koukám, 5 minut, tak ukážu vám jeden velmi jednoduchý stretchingový cvik a tím bychom to uzavřeli kruh. Co říkáš? Výborně. No, OK, vemu si na to pomůcku, takže no, vyčkejte. Vemte si prosím židli doma. OK. Vemete si židli, opřete se o židli a půjdete drill, který se jmenuje hip switches. Takový prohazování v zásadě v provazu. Začnete tak vysoko, jak jste schopný to dát. Nohy musí zůstat po celou dobu propnutý, jinak byste si mohli ublížit v koleni. No a budete se vyklat ze strany na stranu. Nejprve se podívejte, pak teprve zkoušíte. Takže já se zapřu, dám si nohy od sebe, řekněme sem tady. A teď se jenom přetočím a chci otlačit stěny. Přetočím se na druhou stranu, chci otlačit stěny. A první sérii si dáme takhle na pohodičku. No, tímhletím způsobem vždycky chci natáhnout páteř a otlačit stěny do stran. Takže vyzkoušejte první sérii. Zatím jenom na pohodičku, nepouštět se do žádných větších akcí. To, co je důležité, snažte se vytáhnout páteř nahoru, snažte se jakoby vytáhnout páteř z pánve. Takže jeden bod trojúhelníku, rozložit tu zátěž. Druhá věc je pata jedné nohy, která jde do strany, a pata druhé nohy, která jde do strany. Nechtějte ty nohy roztahovat jako nůžky, protože oni se tam ve skutečnosti zaseknou. Místo toho se snažte natáhnout provázek. Představte si, že vaše paty jsou dva konce provázku, vy ten provázek chcete natáhnout, udělat ten provázek delší. Fajn, máme hotovo, OK. Přidám ještě další pár detailů. Nepředklánět se, snažit se narovnat a přední nohu ohnout v kotníku, patou odtlačit tu stěnu, zadní noha může být na vnitřní ploše. A pomalu se dostávat níž a níž, až kam vás to pustí. Tohle to je nejjednodušší způsob, jak se dostat do provazu. Každý, kdo má dvě nohy, tak provaz udělá. Roštěp je jiná věc, tam to může být geneticky daný, co se týče vašich kyčlí, ale pro vás, pokud máte dvě nohy, uděláte provaz a budete moct kopat lepší nůžky. Pokud budete frontkick do obličeje a obecně zlepší se vám nejenom ta přední noha, ty hamstringy, ale i zadní noha. Takže veškerý kopy, ať už to budou roundky, kiky, dáma, tak se zlepšej, včetně úderu. Vyzkoušejte, prosím, dejte si ještě pár prohazovaček a my to zapíchneme a půjdeme na pivo, kru, co říkáš? No bylo by to krásný, kdyby jsme si mohli ťuknout sklínkou čaje anebo piva, to je jedno teďkon, ale bohužel se asi potkáme až za pár týdnů.
když to dobře dopadne, tak za pár týdnů, ale budeme mít o to víc příležitostí se aspoň takhle potkat online a vyměňovat zkušenosti, učit se jeden od druhého. Máme takhle možnost se učit online od těch nejlepších. A já všem divákům, kteří se na to dívají, ještě jednou připomenu a znovu je poprosím, pokud vám to možnosti dovolujou, máte práci, máte stabilní příjem, chodili jste cvičit do Hanumanu a nebo do jiného gymu, podpořte svůj gym. Nečekejte na to, až znovu otevře. Podpořte ho teďkon, protože teď přesně potřebuje vaši finanční pomoc. A jestli to bude 50 korun nebo 50 tisíc dolarů samozřejmě, to je jedno. Jo? Váš učitel je prostě jako váš druhý otec, který prostě za vás vykrvácí, který přemýšlí, co s váma dělat na ty tréninky. Snaží se z vás udělat lepšího člověka, silnějšího, v lepší kondici, dávat nějaký morál, prostě nějaký hodnoty. A já osobně svým učitelům vděčím za strašně, strašně moc. A proto podpořte prosím vaše učitele, podpořte váš gym, podpořte ho teď. Kru, buď pak prosím tak laskav a pousni info o tom, jak podpořit Hanuman Gym do infa k týhletý události. Já ti moc děkuju za tvoje slova, protože konečně to slyší taky od někoho jiného než ode mě. To samé platí samozřejmě pro všechny lidi, kteří jsou u tebe žáci. Přesně to říkáš úplně nádherně. Je vidět, že jsi veliký, veliký pedagog, velký mistr, skláním se před tebou. Já jsem prťavej, ale OK, nějaký. Děkuji, ale... děkuji za milá slova. To jsi neviděl naživo mě. Ale já teda poprosím někoho, kdo se jenom dívá a necvičí, jestli by tam mohl skopírovat z informací to číslo toho účtu. A pokud samozřejmě ty máš někde číslo účtu, na svých stránkách. Jaký máš vůbec stránky, prosím tě? Kde ti můžou lidi najít, kde ti můžou podpořit? Asi rozcestník na všechny moje weby je na pavelmacek.cz a tam, když si rozkliknete o Pavlovi, tak tam jsou všechny linky na moje české zahraniční weby, co se týče školy silového kondičního tréninku KB5, školy čínských bojovek Practical Hunkin, MMA Gym, Strongfirst.cz. Já mám poměrně velkou šíři záběru, takže kdo samozřejmě byste chtěl podpořit, tak budu velmi rád, ale tohle to je Hanuman Gym lekce, tohle to je lekce Petra Krum Pacháčka, já jsem jenom čestným hostem a velmi mě to těší, takže teď je to Hanuman Show, koukejte podpořit Hanuman. Byl jsi úžasný, strašně se mi to líbilo, hrozně mě to bavilo, co jsi předváděl, co jsi ukazoval. Samozřejmě si uvědomuju a chci, aby si to uvědomili i ty lidi, že to byly jenom malinký střípky z toho, co znáš, co umíš. A je potřeba si uvědomit, že všechny tyhle ty věci je potřeba prostě pilovat dokonale. A já se musím přiznat, že často ve svých tréninkách, který vedu, tyhle ty věci trošičku tlačím do pozadí, nebo ne tlačím do pozadí. Spíš tomu nedávám takový důraz, ukazuju to všechno. Myslím si, že všechno to, co jsi ukazoval, že znám, ale nedělám to samozřejmě takhle pěkně, precizně, jsi opravdu velký mistr. Každý specialista, moje boxerský komba jsou taky katastrofa, jo? Takže ne, to je dobrýho učitele, který je specialista na svůj obor a my už jsme se skoro předběžně domlouvali, že až tahle ta situace skončí, takže bychom třeba udělali společně nějaký seminář. Kru by si vzal na starost to, co je jeho specialita, bojovky, a já bych si pro vás připravil nějaký silový kondiční program speciálně pro bojovníky. Takže uvidíme, pokud budete mít zájem, dejte vědět do komentářů a sledujte naše stránky a až situace pomine, tak třeba něco vymyslíme. Přesně tak, prosím, dávejte nám zpětnou vazbu víc do těch komentářů. Můžete klidně i tady k tomu videu, tomu originálnímu, co je pod tím živým vysíláním, dávejte nám zpětnou vazbu, my to potřebujeme, já to potřebuju, protože když vidím, že lidi reagují jenom při tom živým vysílání, tak je to samozřejmě fajn. Snažím se tam potom jakoby zpětně si s tím dát i práci, takže jako to moje živý vysílání není ta hodinka a půl tady, to je nějaká příprava, jako moje příprava studia, a potom ještě odpovídám velmi často na vaše dotazy, na hodně soukromých dotazů, co mi píšete, já jsem za to velmi rád a potřebuju to, my potřebujeme všichni, každý učitel potřebuje mít zpětnou vazbu. Je to velmi důležitý, takže pište nám, nebojte se prostě, ať už na naše Instagramy, na Facebooky, nebo do těch veřejných diskuzí, klidně pište, co vás zajímá, pište svoje dotazy, tadyhle vidím. Děkuju Dominiku, že jsi tam dal klubový účet, děkuju.
A někdo se tam ještě ptá, jestli je lepší dávat, Pavlíku, to je dotaz na tebe, jestli je dobrý dávat posilování na začátek nebo na konec? Ideálně mimo trénink. Ideálně je to rozdělit skutečně noufázově. Pak zase opět závisí na typu silového tréninku tohle, co jsme šli. Já bych řekl, že to je takovej level nula prostě. Jo? A je to pro zdraví, je to pro kondici, je to dobrý pro klouby, pro vazy a pro jiný tkáně, než jsou čistě jenom svaly. Já pak samozřejmě vlezu taky na komentáře a odpovím tam na případné dotazy, takže veselé tam pište, na co nebyl čas v tomhletom live přenosu. Pokud budu vědět, tak vám odpovím. Pokud ne, tak si něco vymyslím. No. Já ještě tady k tomu podotknu. Já velmi často v tom svém tréninku to posilování na konci zařazuju a je to jenom vlastně daň v současné době, kdy se snažím jako těm být vstříc těm lidem, který opravdu si, ať už neudělají čas nebo nemají čas, si udělat ty dva tréninky denně třeba, nebo si to rozdělit, a přijdou na jeden, dva, tři tréninky týdně, tak prostě jim do toho zhustím všechno a vím sám, že to není ideální, že to není dobře. A proto taky jakoby další profesionálové z Hanumanu, tak vlastně přijdou a ten trénink mají kratší zaměřený jenom na rozcvičení rozehřátí, odboxování a na konci už neposilujou. Jo, to si všimněte, naši nováci, že když trénují s náma profíci, tak vlastně na konci už neposilují, protože posilování mají oddělený, trénují ho v jiné části jindy. Naopak po tréninku se spíš protahují. Dávám ještě jeden tip na to, jak výrazně zlepšit kondičku za využití tohohle cviku, a sice při posledních pár opakování zadržte dech po výdechu. Takhle cvičili indický zápasníci, je to dneska podpořený moderním výzkumem a moderníma metodama, a tak jako jsme dělali ten test na začátku, zadržet dech po výdechu a pokračovat v klikování. Elitní zápasníci se dostali na 50 kliků se zadrženým dechem. Nedá se u toho omdlít? Nedostane tam člověk nějaký blackout? Tadyhle u toho ne, protože tam není žádný rozdechávání, není tam žádná hyperventilace. Jo, takže to tělo reaguje na nadechnutí. To, že se chceš nadechnout, tak první signál není nedostatek kyslíku, ale je to nadbytek CO2, což je poměrně rychlé. A my pro bojovky a pro fízu se potřebujeme naučit tolerovat vysokou hladinu CO2. Samozřejmě, pokud máte srdeční obtíže, kardiovaskulární obecně a tak dále, tak poraďte se s vaším lékařem, ale pokud jste zdravý a silný, tohle to je jedna z nejlepších a nejjednodušších metod, jak výrazně a skutečně výrazně zlepšit svoji fyzičku. A ono se to hodí v zápase, hodí se to v grapplingu, hodí se to v běhání, hodí se to pro život. Velmi jednoduchá, velmi mocná metoda. Výborně. Já ti prosím tě strašně moc děkuju. Byl jsi skvělý. Myslím, že to byl obrovský přínos. To byla týmová práce, Kru. Ne, právě, že si myslím, že pro spoustu lidí to byl dneska obrovský přínos a byl to přínos velký i pro mě. Dáme si spolu selfiečku. Jovan Arzonka Sifu, vidím tam komentář, takže zdravím kamaráda, to je náš společný kamarád, takže zdravíme. Já to neviděl, ještě moment, já se podívám, musím taky pozdravit. Jsi hodně parádní, jdu si lehnout rovnou do rakve, to jsem nedal všechno. Skákání, ty sousedi taky nedali. A pak spousta přátelských lajků. Přátelství, to je hodnota, kterou my všichni si velmi, velmi vážíme. A jak jsem říkal, bojová umění jsou jedna rodina. Já ti děkuju, přeju vám všem krásný zbytek večera. Hezký víkend, máme Velikonoce, takže Velikonoce s rouškama budou výborný. A my se můžeme vidět všichni v neděli večer. Budu dělat zase takovou relaxační seanci. Nechci tomu říkat meditace, protože do meditace to má trošičku jakoby jiný kroky. Ale snažím se vás tam uvádět postupně do těch tajů toho relaxu trošku v jiný rovině a v jiný formě. Takže Pavle, děkuji ti ještě jednou. Hezký. Děkuji za pozvání a uvidíme se příště, ať online, anebo naživo. Ahoj. Ahoj, čau, držte se, zdar a sílu.